Už běží 90. minuta zápasu, zatím Sparta kráčí ke svému dalšímu vítězství v této sezóně, vede 2-0. Ještě v samotném závěru přichystal Jaroslav Šilhav jedno střídání vyčerpaného a možná také lehce zdravotně indisponovaného Pavla Mezlíka, vystřídá Jindřich Kadula. Nastavovat se bude jedna jediná minuta, takže těžko říci, zda ještě dojde na avizované střídání na straně Sparty, kdyby měl do hry naskočit Lačný. Tady je Blažek s velkým přehledem. Zřejmě už se to střídání zrealizovat nepodaří. Brabec. Tak, přeci jenom ano, ze hry odchází hrdina dnešního zápasu, Bonnie Wilfried, respektive jeden z hrdinů, protože tím číslo jedna je samozřejmě Kvilke. Tohle je nejzářivější okamžik Bonnieho Wilfrieda v dnešním utkání, 57. minuta a důležitá pojistka pravděpodobnému vítězství Sparty. Do hry se dostává Miloš Lačný, ale příliš se nespotil, v tuto chvíli Radek Matějek ukončil zápas. Sparta vítězí nad Českými Budějovicemi v poměru 2-0. O góly se postarali Kveuke a Wilfried v 17. a v 57. minutě. Takže Sparta uzavírá tento kalendářní rok 5 ligovými výhrami v řadě. A připomínám to, že se přibližuje vedoucí Plzni na rozdíl 4 bodů, takže souboj o titul je opět zcela otevřený. Sparta dosáhla na své 12. vítězství v této sezóně. Kromě toho uhrála jednu remízu a 4x prohrála.